Jo, čus dámy pane, já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát to bude další video z Minecraftu. Je tady se mnou David. Čau Davide. Čau, mňauky. A tentokrát si zahrajem tady, co si zahrajem? Bed Wars. Ano. A jdeme teda na hry se podívat, co tam je. Jde úplně vlevo, kamo. Jo, vlevo. Brick. Mně se to seká jak moje koule. Tak jo. Jsem tady ku tebe, ty píčo. Já jsem to. Jsem jak v Titaniku. Čau, kamo. Kámo, nějaký parkour jdem. Pojď od tohohle skočit tam nahoru. Kam? Kde jsem? Moment, já chci nahoru. Tam nejde nahoru. Kámo, skoč dolů. No do prkínka to nejde. To nejde. Počkej, mně napadlo něco. Tady ty skoč. Nějaký hodně parkour, čum. Po těch tlačítkách. Ne, čum, kde jsem? Čum, Davide, kde jsem? No za tebou. No pojď, skoč. Ty vole. A jsme spolu? My jsme proti sobě. Kamo? Ty jsi jaký tým? Já jsem. A si koupím začátečnický věci. Já nevím, ale jdu se podívat každopádně na Já armor. jsem červený. Já jsem fialový. Takže já jsem mezi tím A tým koupit. budem? Tak jo, budem tým. Ty vole? Nedostal se... Já jsem to viděl. Když se to úplně laguje. Ty vole. Ta piča se nechce oblízet oblečení. Jo, já to mám na sobě, ale mám pořád to. Tak jo, už si jdu zastavovat do postel. Aspoň 3. Tak. Jinak jsme neřekli, že s Davidem budeme tým. Takže it's easy. Takže ty jsi červený a já se k tobě a jej možná zastavím, akorát... Nebo počkej, budeme se teďko stavit na střed? Ne? Budeme se kámo teďko stavit na střed. Já to mám. Tak. No me bed words. Tak jo, já se dostavím na střed. Isa, jde vybavíš, jo? Já jsem vybavený a i brnění mám. Jak? Jo. Tam, kde byl spadl. To asi náš. Já jdu na někoho. Si vezmu tohle. A iron jeden mám, super. Jeden iron je Ještě tady. Asi si vezmu 3. bloky. Já mám teďko strašný strach, že asi nevypnu nahrávání, protože my jsme tady Davidinu omylem vypnul nahrávání. A to byl strašný fail. Jo, aspoň mám iron. Kámo, někdo jde ke mně. To je červený. Červený Nick. Ne, počkej, to jsem já. To nejseš ty. Já jdu do půlky. My svedou... Tady je nějaká piča s červeným nikem, která mi teďko zničila postel. Můj kamoš. Ty vole, ty kokoté. Jsem já. Jo, sorry. Ty vole, pomoc mi jako.
Ne, Já se tam dole. já ti nepomůžu, já zdrám. Ty kokot. A pomoc, Davidko, já jsem spadl. Musím si skočit, já nechci. Počkej, já to vyskáču. Aha, já jsem už umřel, já jsem se odpil, Do protože prdele. mě ten debil zničil postel. Mě ten debil zničil postel. A ty jsi zabil. Spektátor jsi teďka. Nespektátuju, mě to hodilo do menu. Jo. Nechceš se taky hodit do menu? A začít novou hru? Já musím se to. Já jdu někomu zničit postel, jsem řekl. Davide, a není video nudný, odpoj se. Hej. Drž hubu. Nechceš být se mnou? Do prdele. Já jdu a vžiju do boji. Ale jak se má odpojit? Normálně. Udělej tak, tak a tak, prostě tak. Aha. A dej menu. A pak jdi zase do Bedwars. Za 2 minuty můžu. To 2 minuty. Je 58. Necháme to do těch 10 minut, takže ještě to 4,5 minuty. Aha. To necháme. Doufám, že tady budeš někde. Jsem tu někde nevím, já jsem bez vlasu. No není. Nejsme spolu. Ty vole. Dělej, tak jo, já se teda taky jdu připojit. Hej, půjdeme za Míšou šíleností. Klidně. Co za? Ty víš, kde byli? Za peny? Ale v jakém baráku? Takovým. Já vím, kde byli. Fakt? Já se s ním byl venku s Lukášem, byla jsem s kým. Tak jo, počkej. Já taky, no. A zajdem teda za Míšou? Škoda, že... Nebo počkej, zkusíme jít na normálně můj svět a zkusím na ten můj svět připojit. Jo, to jde. Asi. Tak jo, můj svět se jmenuje Minecraft a mám tam hodně dobrý baráček, jo? A už jsem tam porazil Ender Dragona. Jo, v tom, jak postavit ten endový ten portál, že jo, ne? Mhm. Já jsem potom dělal i video. Jo, už jdu k tobě. Už jdu k tobě. Doufám, že tam půjdeš, protože Lukášovi to nešlo. Půjde. Doggy join ten game. It's busy. Kámo, ty to máš kreativ. Kámo, já mám kreativ. Já nemám kreativ. Tak jo, zkus najít můj dům. Jsi dobře. Mám i dům na střeše, jo? Z čeho je vyrobený? Ale dřeva. A tohle. Prostě dům. Už ho vidím. Jo, vidíš ho? Ani si tě Jdu na uvidím, jak něj. letíš. Ty vole, jo, čus. Trik, jsem nad tebou, kamo. Jo, vidím tě. Pojď dolů. Bam! A dej si survival. Mám dobrý domeček. Jak se to dělá? Jo, už vím. Mám dobrý dominek. Mám dobrý. Tak, holku. Settings. Tohle bude na 2 party, ne? Budeme hrát spolu, nepůjdeme ven. Jinak to je tím mezi... Moment, je tím mezi tím tam kuřata. Máš tam před sebou kuřata, jo? Au, já se zamím o kaktus. To prdele. Mně to nejde. Já vím jak. Se to načítá. Jo. Tak. Aha. Tak to udělej jinak. Počkej. Ne, pojď. No. Tak. Game mode. 1.
Co? Ankontrom. Že to nefunguje, prej. Game mode 11. Že... Počkat, jaký máš to? Au. Počkat. No tak mám tohle, no. Ne, počkej, odpoj se. A jak máš ten můj server, tak si tam dej ten Jo. survival. Já mám tu ovečku, já ji zabiju. Ale počkat, kámo. A mám kdyby něco, diamantový meč a mám tady pár kaktusů, jestli budeš chtít. A jestli budeš chtít, tak ti... Co máš? Ty, počkat, já si... Settings... To je divný, že tady můžeš mít survival mod. No nic, my mezi tím vypneme nahrávání a pak natočíme druhý part, že jo, dovede. Tak jo, já se s vámi loučím, tohle by bylo vše, dejte like, komentujte a zatím čus! Čau! Drop item.